Tak v první řadě musím říct, že to je pro mě prestižní krok, kdy vychází pěti album box, pěti CDčkový z 98 duetů, které jsem od roku 62 natočil až po tento poslední titul, který právě jsem se rozhodl, že uděláme s kolegou Petrem Kolářem jako klip, a která je taková trošku tvrdší interpretovaná píseň, a v tom nezvyklém Karlu Gottovi vidím nabídku, výzvu mým posluchačům, že všechno není zpívané v jednom stylu, což by taky jako na tak dlouhou štreku mohlo i nudit někoho. Tak toto není ten případ. A proto jsme se rozhodli, udělejme klip. Je to nezvyklý titul, který normálně asi jsem nikdy nedělal v takové podobě. Protože se spíš, proto říkám výzva, že se spíš přibližuji stylově Petrovi Kolářovi. A co se týče duetů, máte jich opravdu hodně, 98, blížíte se ke stovce. Jsou ještě nějaký interpreti, s kterýma toužíte natočit duet? Ano, ještě s Dašou. To už je poslední, ano, kterou, ale zase uvidíme, přijdou noví, někdo mě bude inspirovat, já to nepokládám za nějaké album, kdy uzavírám svoji historii a s takovým pocitem nechci žít, jako že se budu loučit. To ode mě nečekejte. To nějak skončí samo prostě.